Čau lidi! Vítám vás u dnešního videa. Společně s mým bratrance a s mojí ségrou tak budeme natáčet Rivals. Já vám ji ukážu, Toníku, kde seš tady? Aču, jdi za mě. Ele, pojď za mnou. Je, kam máš strašný pomalý mobil. No, tak. Dobře, to se tady skáču. No, tady prostě s tím balónkem. No, kam. No, pojďte. Tak dneska budeme hrát 2v1. A bude proti mě hrát moje ségra, můj bratranec. Proti mě, tak pojďte. Jo, tohle jsou oni. Ne, já mám týpečci. Běžte tam. A prosím tebe, byste se ptali, proč má... Ne, běž Toníkovi. Proč můj Eli, no. Přestaň, běžte naproti. Kdybyste se ptali, proč moje ségra je kluk, tak jí to udělali moje sestřenice. Prostě oni si dělali prank. Jste mě aspoň vybrat mapu, když jsem jeden. No, tady to je moje, jako, prostě na nich jsou hodně vyhrálky, bo. Koukejte, co mám. Tak, lidi, kdybyste se... Hej, buďte sticha. Lidi, kdybyste se ptali, proč já vlastně... Hej. Když já tady ty videa dělám, tak protože mě to baví, že mám vás rád a prosím dejte mě odběr a like. Pomohlo by mi to hodně. Tady máš, Eli? A Toníku, ty jsi taky dát. Takže hele, skovku nehrám, takže pojďte do mě, ne? 1-1. Abyste se ptali, já mám tady ten elkosky, takže mám hezky na zatancu. Jdeme na mě. Jsi zabil? No. Jo, to je dobře. Ok, tak 2v1. Lidi, prosím, dejte mi hlavně tam odběr, na mě to záleží. Je ten like? Jsem taky dobrý. Jdeme je zabít. Určitě. Ano. Jo, double kill. Já jsem měl vzít kapanu. Hal, koukejte, jo? Koukej, jsem chtěl zatancovat. Sakryš. Ok, tak jdeme znovu. Tak lidi, dáme jednu vole, pak ukonču, nebo je to... Po mě dokoukejte, prosím, tady to. Kámo, bez... Jo, kam, kdybyste se ptali, proč můj bratranec má 75, on to teď hodně dlouho nehrál, já taky ne. A se na to
hraje asi po druhý. Proto máš 4. Ale tak jako nejsou špatný. Tak nejsem. Ach jo. Ano, protože Hej. jsem se moc zabil, víš? Hej, potichu, jo? Prosím. Jo. Kam asi. Kam to si čekáš? Ok, to dáme lidi, nebojte. Nebojte lidi. Napište do komentáří, komu fandíte. Mě by to strašně zajímalo. Tam podpůl. OK, tak jeden. Tak jsem prohrál. No nic. Ale Tak čau a hlavně dejte odběr.